Čau tu všetci, u dnešního videa rozhodl jsem se, že se dneska podívám na zoubek hře Stellar Blade, což by měla být teda exkluzivita pro PS5, vyšlo demo, které by mělo být cca kolem hodinky, hodinky a půl. Jdem na to mrknout, vůbec nevím, jestli to, ono to vypadalo z videí jako Soulsovka, jako hack and slash, trošku mi to připomínalo Nier Automata, nevím, jdem se na to mrknout, uvidíme teda co to je, jestli to budeme kupovat, jestli to budeme streamovat nebo ne. Takže já si to jenom cvaknu a jdem se na to teda podívat, no, jako vypadá to docela zajímavě, tak snad to bude OK. Tak, já to tady cvaknu. No a ukažte se, co to bude zač. Text language, asi čeština u takové hry nebude, co? Ale vždycky je tam polština. Takže vejce. Do úst, tak English, jasně English obojí. Saving message popsat at lower leftsky, jasně, takže autosave, OK. The demo version of Stellar Blade, you can play a portion of game's first section, OK, takže první sekce hry. Tak jo, tak se ukažte. Co to bude? Co je v settings? Je tam nějaký třeba performance mod nebo něco takového? OK, gameplay hint, standard. Si můžu zvolit délku pičo toho, jak ona má dlouhý culík? Vidíš srandu. Short nebo long? Ty kokos, tak to jsem ještě neviděl. OK, potřebuji display graphics mode, to je ono. Priorities performance, no já chci spíše balance, já nevím co znamená balance, kdybyste tady aspoň napsali kolik FPS to třeba má. Takže dáme performance, HDR-ko mi 100% zapni, tohle klidně ne. Subtitles určitě zapnout, v pohodě interface asi nechám tak jak je. A ovládání asi jako nějak zjistím, že jo, asi budu vědět. Story mod, to jsou na hovno animáci normál, jasně. Tak se ukáž, tyjo. Nier Automata, pokud to bude podobné, tak to mě hodně bavil. Tak se ukáž. Okay. OK, tak zatím mám silně jako... Silný vibe jako Nier Automata. Roboti versus lidi, androidi a podobně. OK, ale graficky to vypadá hustě zatím. Na to, že to je in-game grafika podle těch textur a podle těch objektů. Uvidíme. First impressions. Exkluzivity na Playko většinou nebývají sci-ride, tak doufám, že tohle nesklapí. Nier Automata se mi líbilo vždycky, jak se přepínalo ten 2Dčkový a 3Dčkový styl, to bylo hodně pekné. Kdo neví, tak mrkněte, Nier Automata a božská hra úplně. Vypadá to jako klasická rubačka, ale ten příběh a ty mechaniky, wow, to je super. No ale ukaž se tu hlavní protagonistku, to bude nějaká kouča. Tím pičo lítající, pičo, co to je, langusty. Nebo co? Squad list. To všichni jako skapávají? Potom zmizeli ti lidi z toho squad listu? Asi jo. Bang.
OK. Už i soundtrackem je to docela podobné Nieru. Prosím, ať to není vykrádačka, ať to má svoje, svůj vlastní feeling a nevykradený. A? Quick time eventy? Nešlo, jo? Tak to není quick time event, to je jakože jenom tak. No to je. Oh, me likey. Takže Eve je ta hlavní protagonistka, ok. No soundtrack total, Nier. Tři kokos, ale ty particles jako... Graficky to vypadá zatím velmi hezky, no. Já chci hrát za tu druhou. Proč přeskočilo audio? OK, jump, light attack, co pokládám. Strong attack, jasné. Takže i ovládání total layout je prostě podle Nieru. Jedna guard, který nefunguje. Nebo oni dali asi heavy attack. I see you still have your combat senses. Great. Jo, combat senses mám. Nejsou to nějaké, co je tohle třeba, zdechlina? OK, there's no time for that, dobré, už mi to chtělo zajebat, že jsem byl out of combat area. Takže velmi lineární. Jo, ten culík, o jaký je dlouhý pičák jumpneš, ne? Aha, už chápu, proč to dali do nastavení, ne? Čo, culík jak závodní kobila, pičo. Hehe, furiozo! Jebe. Okej, okay, tam... Mám aspoň nějakou volnost, můžu jít třeba tady? Okej. Okay. Bang, pičo, těch party club. Ne, tak? Jo, a to není ta, co mu vysvobodila, to je nějaká jiná. Okay, design NMAku vypadá docela dobře. A padilovačka, OK. Pojď. Jo, dvojky, dobré. Kap. Takže parírování mám rád. OK, nějaký special skill. Great, let's go. Ale taky prkené, ty vole. Je možná to tím, že nemá žádné skilly, že to je začátek. Are you all right, Eve? No, grab my... Body frame. Take this. It's first aid. OK, takže nějaký heal. Quick heal. OK, takže... Quick heal, dobrý. Já jsem zmáčkl L1 na panírovačku, očividně nefunguje tak dobře, jak bych si představoval. A jo, rush je takhle, jakože to podržíš, ale funguje to jenom někdy. Čupoky. OK. Z nic z nich nepadá žádný item? Nějaký divné, ne? Rendezvous point in sight. This way. Okay, sprinty, klasicky. Já bych se chtěl podívat. Koko, dobré, nechtěl bych se podívat. You died? Vyč stála? Já chápu, že na mě spadla nějaká bomba jako, ale... No, dobré, rendezvous point inside, jdeme. Už se nebudu snažit jít někam jinam. Chápu, že asi to je nepřijatelné. Jo, už vidím tady ty červené pointy na zemi. To jsem si předtím nevšiml, OK. To je nice,
má sekaná trošku. Ale jedna věc, dá se dát do piče ten grain? Jak se tomu říká, chromatic aberration nebo něco takového? Camera shake, camera rotation, subtitles, who? Asi nedá, bo v tom je takový pojebaný grain a já nevím proč. Tady to taky není, jenom camera shake a pičo, kula. No, tak nasrat, no. No ten grain se mi vůbec nelíbí, ten by dal nějak či do piče. This isn't looking good. Let's go. Mám rád, že to smut, že to čistě učke úplně. Is that an alpha native? Is that your mama? Tak mi jebe. Kdo to je? Už se opět začal smáry, kdyby to byla její mama. Kokos. No. Oh, my God. Co se stalo? No. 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 The squad's life signs. Všichni dead. Proč to i začíná jak Nier Automata, že všichni naletěli vole na zem a ti animáci vole je rozstříleli. Jediný rozdíl, který mezi tím zatím vidím, je v tom, že tam to byly vole mašiny. A tady to jsou vole nějaké prostě příšery. Zatím těžká vykrádačka, no? Uvidíme, co dá. Taky? Vy taky? Dej mi tu tvoji Bladu. Vždycky, jak tam má nalepené. Jesus. Kokoč, jak si přišlapneš ty vlasy. Hnus. Pojďme mu rozjebat ty očné ruky. Pojď, Fero, tu máš, ne, ty ho. Pokor, jako mi najebal, ne, dobré. A jak jsem vyparíroval na šefa. Znova vyparí, znova. A třetí jsem dostal na piču. Jak poznám, že mám nabité ty schopnosti, by mě zajímalo. Zajeb si heal, ne, ty pičo, tu pán. Pokos. Tohle se nedá vyparírovat, dobré. Ale dlouho to trvá, k psovi pičo srání. Ok, ta parírovačka musí se vychytat, no. Když, ale je docela na piču, že když netrefíš jednu, když netrefíš jednu tu parírovačku, tak ti nasadí a ostatní dvě na piču. To je špatně. Jsem čekal, že mu nám najebeme víc, jako to bylo všechno. Even better than during training. You were all together. But then. Co je? Kratuje ti chrbát. Takže to jsou nějaké androidky, jestli chápu správně. OK, Nier Automata, další check. No. Wait, Eve. I hear something. Eve. OK. Eve, are you all right? Nope.
od začátku, co se to začala hrát, tak ona jenom zku hrá ta moje. Říkám, já chci hrát za tu druhou. To vypadá víc cool. A zlé oči. Alpha Nightiba. Alpha Nightiba. Chápu, že Nightiba jsou asi nějaká ta frakce, nebo jak to nazvat. Prosím, nechte mě s tím fightit. Za tu druhou babu. Here, friend. It's me you want. Jo. No, it's her. Fuck off. No! No! Oj. Počkej, tak je člověk nebo je android? Jak vypadal jako kost? Je tam nějaké dráty nebo něco? Nebo to jsou napůl lidi, napůl mašiny, jakože... Jo, je tam mašina. Get out of here. Dougie! Okay. Začátek dost teda chabí. Doufám, že to nebylo všechno z dema. OK. Postapokalyptické město zarostlé, vole, nějakou trávou, stromama, prostě zelení. Total, vole, Nier Automata, ale total. Což nemusí být na škodu, samozřejmě, já neříkám, ale... It's quiet. Still. A Tiziano Ferro. It's where the Alpha and Atiba is. Jo, takže my jdeme teďka po něm, jo, po tom Alpha and Atiba. U těch Alf je víc, nebo to je jenom ten jeden? To zabil tu férku. To se dozvíme na konci pořadu. Ale 6 hodin animací a 3 seky. Když radši jako víc gameplaye. No, get ready. I'll be supporting with the drone. Vypadá jak ta zpěvačka z Baby Metal. Tyž taká ušata. Ty kokot, jaké satanské kopita, co jebe. So this must be Eidos 7. Eidos 7 se jmenuje? This was the final battlefield of civilization. Okay. It was also known as a truly colossal city. Nier Automata opět. Something is falling from the sky. A strange sensation. It's called rain. This must be Earth's rain. We can admire the scenery. Nebudeš mít aj toho. We have a job to do here. Ten pod sebou. A ten pod bude aj střílet? Stejně jako v tom? Čemu je telefonní budka? Fast travel? Ok, to můžu tak do piče zatím, že? Jasné. Ale neodpustil bych si, kdybych to neskusil. Ok, jsem nechtěl úplně, ale dobrý. Hudba, ej, to je taková vykrádačka, ty kokos. Víčo, joypad za 5000 a driftuje. Bedna, dá se rozbít? OK. Čím se to grabuje? Grab tu není? OK. Asi R1, předpokládám. Ta hra ti vysvětluje... Dobře. Víče, to je takové nějaké prkené, ty vole. Hýbej se pořádně. Pavouci, OK. Jo, R2, Aquarius Kittens. Alright, area is clear. To je tady.
the legion that was killed in the final war. Passcode nějaký? Databank update? Pane, nevím, co je za mechaniku, to zjistíme. A type of entry permit. OK, security code, že bych to potřeboval tady k tomu. To je tohle, rozbij to. Výborně. Try entering the cup. OK. Kde ho najdu? Tady něco jako nějaké menu. Databank, passcode. Kokot. Rovarova. Chápu, že to je alfa a ne A, ale... OK, Rovarova. A na zapamatování. R-O-A. R-O-A. No a zjedl si kár. Dobré. Můžu jít tam? Já rád prozkoumávám jako... Toto je další věc. Only death remains in this city. Humans who've lost all hope, blah blah blah. Now I think some areas of the orbit elevator are still functional. Let's use that to head into the space, yes. No, to se asi nevyvedlo, co? Rest? Nebudu sedět na lavice, ne? Sere mě, že je to takové jako prkené. V Nieru to bylo aspoň takové volné, že tam když si udělal pohyb, tak to lítalo, byla vole all over the place, jak se říká. Ale kurva, tady je to nějaké zesraté. Vidíš nějaký jako třeba úhyb, nějaký rychlý nebo... No vidíš to? Co to je za stračku? Teď dělej stojky, jak už je mrtvý. Dělám stojky. Barker. Bitcoin. Dobře. Gramofon. Camp. Camps are places where you can save your progress. Get some rest, you can activate but... Jo, sit down at the chairs. OK, takže prostě campík. Co je tohle? Activate camp, nejdřív ho musím aktivovat za bitcoiny. OK. Pak tady mám skill settings, ukáž. You can learn new skills. Super. Select skill. OK, můžu si vybírat, co chci. You can use SP... Jo, chápu, že si mám vybrat nějaký... A já chci vybrat jiný. A jiný asi nemůžu, dobré. Perfect dodge. Dodging at the perfect moment. Activate perfect dodge. OK. Vítek můžu asi zes... To... Dobrá. Tak restnu. Doplníme si cícky. Jo, má deprese z toho. OK, Ferovi zachránil. Ona tam nechala tu svoji kamarádku. Skapat jak prašivého psa. A ten enemák tam jenom stál, víš, nesekl nic, jenom tam stál. What the fuck? It's nothing. From here on, you have to stay alert, Eve. Dobrá. A s tím gramofonem se dá něco dělat? No, vybrat song. Píčo, ale to ovládání, jej, to je prkno. Dobrá. Oj, Jožko. Aha, a... Tak tolik k perfect dodge.
Toto mám jít opravit to auto, nebo k čemu to je? Je roztřískat. Co to je? Mikrodrive. Oh. Oh, it's one of the Legion's old supply boxes. Do you think there's anything useful? Well, it's Legion, so compatibility. První chytrá věc, že když tu R2 podržíš delší dobu, tak jako ti to kontinuálně pobere všechny, že to nemusíš mačkat tak pelo. Prez nahoru, jo, to use the currently selected potion. No to už víme. Lingering, continuously restore, instantly. Instantly, ok. Momentálně nepotřebujeme nic. A ok, that's new. Tohle v automata nebylo. Tam to bylo takové hodně free, tady je to hezké, že můžeš... Ale ocenil bych double jump, možná to bude jako skill na koupení, že? Asi spíš. Nic. Traversing je dobrý, ten se mi líbí, tohle to v té hře určitě oceníme. There's another supply box over here. Did someone forget to retrieve this? I'm sure there are more supply boxes. It'll help us survive. Use a crafting material, ok. Crafting mám v... Skills, bag... Nerozumím. No, equip gear. Hadry si člověk může vybírat, ok, to je pohoda. Jinak to je zatím pytel, dobré. Tak pokračujeme na tom mostku. Kurva, už jsem si se ojebnu. Mě zajímalo, jestli to je nějaký... Oh, to je nice! To je nice technika, to se mi líbí. Tohle v Nieru nebylo. Ok, takže jsou tady nějaké překvapeníčka. Já si myslím, že ten kombat je takový prkený. Asi nejspíš i proto, že jako nemáš skills. No, jasné, parirovačka. Ejo, takhle, takže jim dáš stagger a pak uděláš nějakou fintičku. Tak to vyzkoušíme, jestli se trefím, schválně. Pojď. Pojď. OK, tohle je cool. Komu by se to chtělo dělat, to nevím, ale je to cool. No a teď se můžeme podívat tady, pokračovat dál, anebo se dá jít tam. Já půjdu spíš tady se mrknout. Kokos, jištva. Chtěl jsem parírovat, ale nevěděl jsem. OK. Hilni se. Dobré, jak tě mám najevat, pičo, tak co si? Netrefíš, jo. To je ta prkenost, o které mluvím. Pojď. Nice. Pojď. Udělej nálet znova, pojď, lobečko. Když ti dojde jeden potion, nesvične to automaticky na druhý, což je divné. Gear is equipment, jo. Dobré, a můžu si to tady dát už rovnou? Jo. Combo attack enhancement. Děkuji. Nevím, co to je, ale chci to. Dobré, to je piču. Tady tež. OK, aspoň nějaká volnost tu je, že to není úplně tupé. Tak tam mám.
co tu máme dál. Nemůžu chytnout a mrsknout po něm třeba. To ukáže jako explosiv, tam jsou nějaké píčoviny. Jebnout se do toho nedá, to budu muset asi nějak obejít. Chci dostat. OK. Tohle je nice. I když i ten traversing je takový prkený, ty vole, ale jako aspoň něco. Co fall jump? A jo, fall damage tam je, no. Práčka. Co to je? Jo, to auto mám otevřít, ale já bych se chtěl podívat, že jsem něco nemyslnul. Jo, to je tamto, dobrý. Tady to ukazovalo, že tady je human. Kde to ukazovalo? To je tam za tím. Není tu zase nějaký travers, kterého jsem si nevšiml. Co nějak označené? Takovou žlutou nějakou pojebanou barvou. Tady je žlutým označený celkem kokoa doďa. Dobra, roztřískáme tady tu sračku. Zabereš item animace, dobrý. Fusion cell? It's a high energy compression battery. Thanks to that, Earth's night isn't dark yet. No. It's the previous generation of the Infinity Cell. Okay. It's very valuable. Dobře. Dobrý, můžeme se tady podívat. Ne? Ani to natvrdo rozsekat? Nejde? Ale můžeme jít tady. Ty kokot buzeranský! No pojď. Netrefil jsem to. Ani tenhle. Jeva, co tu máš? Ten jsem trefil, ani jsem netrefil. Je parirování je tady dobrý, jenom se člověk musí naučit ten pattern. Těch animáků, já to asi teďka nějak jako udema nehrotím, že? Tady tebe už znám, blbečku. OK, jsem nějak tak čul, že mám jít od něho do piče. Pojď, rozleď se. To jsem trefil, to mi nevykládej. Tohle taky, ty pičo, zas? Další hra, kde mám parírovat a dělat si ze mě piču? Na. Dechni. Tak samo jak v Roninovi, vole. To švihneš na vteřinu přesně a stejně ti to dá hit. Či nebyl tady někde to tělo? Human? A jo, tady je. To tady najdem. OK, takže musím najít to, to asi najdu z toho těla, předpokládám. Pičo, hej, toto mě docela začíná srát. Memory sticks fried, OK, takže tady tomuhle tomu asi nenajdu. Ani nejde vůbec, jakože, dobrý. Tady ještě něco? Enemy human, tam vzadu. Chci nějak vyjumpovat nebo něco?
Nikde nic. Ok, tak tady bude asi nějaký backtracking, bych řekl. Rozsekat to nejde, na kurvu. Ok, tak jdem dál, no. Nebo to nejde jenom v demo, who knows. It's a trap. General Akbar. It's a trap. Hudba Tekenovka, vyložený. Uzovatí! Tak tady, mám takový pocit, že tady dostanu těžce na piči. A tak the drum. What the fuck is drum? Děkuju za nic. Dal hnedka na zada dva pleštěry a šel jsem srát. No, skip, to už jsme viděli. No. Tohle je drama, jo? No to je ale pěkná brinzovina. Ok, tohle bylo docela cool. Vždycky po ataku je tak dvousekundové zpoždění, než můžeš dashnout. Raz, dva a o. Raz, dva. Vždycky to čeká prostě. Díky tomu nemůžeš být efektivní úplně v těch atakách. Což je divné. Vidíš? Nemohl jsem dashnout do piče. Než ona udělá aaaaaa, piča. Tak ty mezi tím můžeš do piče. Snažil jsem se to parírovat, ani piču. OK, takže teďka dal 3. Enemies deliver, ani si to nestačíš přečíst, proč se to třeba nefreezne, vole? Ať si přečtu, já chápu, že asi když on se rozsvítí, tak tomu nejde to, tomu musíš nějak jako uhnout. Dobré, jdi už do IZ. Zase tady budu rozbíjet barely, pičo jak. Pičo, chápeš? A nemůžeš se hnout. To je hloupé. To je hodně hloupé a prkené. To má takový divný feeling prostě. Můžu jít tak do piče. Dašni pryč, nečekej. No, pojď Brin. Must dodge these attacks. No, teď už to vidím. Dobře, děkuji. Tady to, on ti pleskne jednu a ty už v žádném případě nemůžeš prostě ten druhý nebo třetí vypárírovat nebo něco. Nemůžeš prostě. Dash je zpomalený, hej, to je prkená hra jako prase. Tohle to budu dělat stokrát, rozbíjet barely jak píča úplná.
Jo, to už jde vidět jenom na to, jak ona se hýbe. To je prostě hloupé, no. Tohle kurva se nepovedlo. To je pain pro ovládání. No, nemůžeš tu druhou v životě nikdy udělat. Ale můžeš dešnout, OK. Ale to ti to musí ta hra dovolit. To jsem... Tady máš. Když vyhnu si, vole, hýla. To je tady. This way, tak tam přesně právě nechci. Chci podívat, co je tady. OK. Jebnu sebou nebo nejebnu? Ty jumpy jsou dlouhé jak piča. OK. Projdeme to tady. Exploring! Pokud ty levely budou jako trošku větší, tak není úplně špatný. Bo akor. OK, tak to zkusíme tam. Ona se nechytne. Prosím pěkně, ona se nechytne. Ty vole, no. Co je dole? Dostal bych se někam, kdybych šel dolů? Tam něco je, já už to vidím. To je piča, o! To snad ne. OK. Takže nemůžu, musím pomaličko, tak. Dobrý. You have to cross here. Do you see the ladder behind me? Ale já tam nechci ještě. Já tam nejdu, brácho. Já chci otevřít tam tu bednu. Nevadej. Hej, je rok 2024. Tohle to nemůžete myslet vážně s tím ovládáním. A je tu znovu! OK, respawnující animáci. Volá rok 2020. I tenhle respawnující, super. Bylo bo a kor, se mi zdá. A to nebude k téhle bedně bez tak. Není, no.
Tak zjedli jste mi gun. Navigace je tam, takže já půjdu sem. Zajebal jedničku jak pán. Tady máš blbečku, nebudu se s tou srat. Co máme tohle? Co to je? Větší cicky? Betacore. Max beta energy, ok, takže to je nějaký zvyšující atribut, najdeš 3 a zajebe ti. Dobrý. Jak padají ty kapky na tu kameru, tak mě to docela začíná srát. Já chápu, že to chtěli udělat jako hezkou feature, ale... je to spíš protivné. Jak? Je to ovládání, děcka moje. Can you feel the pain? Can you feel the love? Unaj. Nešlo už vyskočit na ten horní, že? To bych chtěl moc. Ok. I can't reach the ladder. The water level is too low. Try using the plank? Protože se mám dát do planku. Počkat, já musím jenom trošičku rozmrdat ovladač. Wow. Co je pod vodou? Já jsem věděl, že něco pod vodou, ale jak se tam dostat? Díra. Dochází mi někde třeba kyslík, nebo robotům nedochází kyslík? Try to use the plank. Dá se tam nějak třeba dopravit? A jo, dobrý, nice. První chytrá věc, co jsem tady našel. Ken tam jebni a pojď si něco vybavit. Ještě chvíli driftuj. A tak. Co je tohle? Recharges more beta energy when and at the gland. To je docela v pohodě, to si dám třeba. Nebudu se dívat na nic ostatního, na co? Ještě tu mám jeden skill point, aha. Co je tady? Make it easier to use perfect dodge. Bych chtěl spíš perfect parry. To je OK. Make it easier to use perfect parry. Not enough, jo, to je za dva, tak to si počkám. To spíš. Ale ne, ona to zazajebe tu, kurva. Posaď se, doplň atributy, výborně. Tak soulsovka, že ti to doplní, ty vole, to. Podívej, co dělá ten joypad. Easy solution.
Menší fall damage, ale to nám nevadí. Jo, to je ta druhá strana. Dá se to otevřít? Dostat té strany? OK. Co to je? Co jsem tím jako udělal? Aha, odemkl jsem tohle, ale když tam ještě nechci a chci zabít tady ten hnus. Perfect dodge. Tak to je easier party, jo? Až teď to bylo easier. Pičo, dával jsem ten dodge, ale ona neuhne tak rychle. Ještě mi plesknu. Pičo, kolik těch ataků máš za sebou, ty pičo mravenec vyjebaný? Tak. Děci. Čo, ne, tak ze startu mi najebeš? Nemůžeš nic, skapeš! Chytře. Tohle to hráč nečeká. To mu nedalo? Máš být automaticky mrtvý a nemě ještě hitnout, ty smrade. No network has been destroyed, completely disconnected from the colony's data link. Jo, prostě si ztratil, ta dobrý. Jak to bylo? Podíváme se do databanky. To není tady? To je tady, v těch passcode. Boacor v podstatě. Poma. Bo a o mě jeba i D-pad, vole. Bo a kora. Dobrý, jdem dál. Tak. Shield, use protect by shield. No chápu. Musí parírovat. To jsem chtěl vyparovat, ale nevyšlo mu to. Tak. Adam, what is this? This is map. Don't you know this already? It's a map. A map? Unbelievable. How do you synchronize the location? Adam, co to je? To je kniha. No dobré, asi poezii tady číst nebudu, nějakou, vole, sci-fi pošahanou.
se nedá vyskočit jen tak jako, jo? Dá. Bianco. Oh, looks like this used to be a library. Are these boxes displayed on the wall storage devices? Rozlazené. Sort of. They can only store up to 1 megabyte of data. What a waste of resources. Dal jsem tu parírovačku, neuvěřte mi, že ne. Tak. Nebudu se s tebou srát. No, dejte mi nějakého final bossa. The crack is quite deep. It's going to be difficult to pass. No. We'll have to go across, past the parking tower. Přes parkovací věž. Dobře. Tady zajdu ale rozbítej ty šuliny. Bylo jasné, aby se jeden... Teď jsem mu naložil. Kdyby mi tam ale neskočilo, že ten beta skill je... Chargenutý, tak dostanu nápisk. Ouk. Ičo, nedělej chuja ze sebe. Co je tady? Tady samozřejmě nepůjde jít, tam. Nečekal jsem. Okej, do té díry se dívat ani nebudu. Parking tower, No shit. Bodycore, další věc, dobře. To je na HPčka. Okay, takže najdeš 3 a musí to zlepšit. Dobrý. Klasika, známe. Všakže, poznáme. A supply camp. In a place like this. Supply camp? What's that? It's a camp that supplies. It's a depot. Set up by the airborne squad who came here before. Looks like it's been abandoned for a long time. How come they set up a camp in a corner like this? Well, the supply camp also serves as an important base. Is this parking lot important? Очевидно. It could also mean that this place is very dangerous. Then I guess this place could be useful for us. Co jí to trčí z té hlavy za čo nudžáky? OK, tady si můžu enhancenout věci a můžu si craftit nějaké hadry na sebe, jo? Jestli jsem pochopil správně. Vyber fantu. Jo, tady si můžu koupit nějaké zásoby, dobrý, nasrát. Phone víme, to je ten fast travel, jasně. Opravit. Weapon core mám. Attack power mám zvětšenou ze 405 na 490. Thank you. No a teď si restneme. Adam? Yeah. About yesterday. Thank you for saving me. Bo včera, jo, co rozsekali tvoji frajerku. It's nothing really. Though I have used up almost all of the exospine materials that I collected over the years. Oh. It's all right. It now means we can help each other. Čemu jsou tyhle ty screenshoty, začalo říct, že si prostě pomůžete, tam jim zdávat screenshot z rukou, vole.
To ani nebyl dí atmosféru nic. If you can locate the Hall of Records, you'll have done more than enough. Listen, don't worry. I promise, I'll make sure to repay you. Mm-hmm. If you know what I mean. Dobrý. Že ona parkour jaký udělala? OK. Nejdem. No a co máme tady? Boss, fight. Yes! Dívej, roztralé... něco. Vypadá jak hnusná piča. Slow motion, yes! Vylepšit záběr slow motionem a nikdy nikoho nezabije. OK, ten typek má dual wielding, to jsem piči. Nice. No a... jak jsem tě vyparilal, Joško? Čo, ale má ten health bar. Pojď, Jožo. Pozor, finta fňa. Jebni muň ho. Nice. Co to je? Jsem se nasral. Já to věděl. To nemůžu krýt? Jsem zmatem! Mě ti do piče s takýma štučkama, co ti jebe, to jak mám řešit, jak mám vidět, co ty dáš? Pokos, jak ti uhýbám, jožo? Jenom jsem to dořekl, hned mi dal na piču. Ale to byly tvrdé ataky. Do piče s nějakou elektroniku vyjebám, jak to mám na silu. OK, třikrát, to jsem nečakal, se přiznám. OK. Je to cool, když to pičo fakt jako vychytáváš, no. Tu máš do papule. Dobrý atak, hrubej doň ho. Už nemá skoro nic, yes. Na poprvé jsem nečekal, že ho vyškolím. L1, aha. Quick time eventy, OK. Ty jsou dobré, ty mě baví vždycky. Co to je? Aha, tím končí asi demo. I can see the space center over there. This is the turret's motion sensor. What do we do now? The drone is different. Yes, this is no longer the drone you knew. Okay. Adam, are you listening to me? Something serious seems to have happened. I have to return to Zion. What the fuck? Oh my goodness. It's full of plants and little birds. Mm.
No, mám velmi smíšené pocity, jak mi skončí ta animace, tak to shrnu. Tady ukazuju stejný boss fight, ale s jinýma schopnostma. Jo. No. Je to všechno? Hned, příkup si, to víš, že jo. Tak, pojďme si to shrnout. Hele. Co se mi líbí, 100% je grafika, ta je jako fakt dobrá, efekty, particles, to prostě vypadá dobře, tohle funguje. Co je super, jsou komba, zatím jsou prkene, ale já chápu, že čím více si člověk jako bude kupovat těch jako schopností a tak, tak to bude plynulejší, bude tam více možností a tak, to je klasika, oni to na začátku i řekli, že prostě je to začátek hry a od toho se to odvíjí, že jo, potom ten člověk začíná vždycky jako sračka v těchto hrách. To je v pohodě. Líbí se mi traversing, když skáče prostě někdo někam a odráží se a tak dále, pokud by v té hře toho bylo víc. Ve videu na konci jsme viděli, že tam byly dokonce nějaké vole slidy a kdo ví co, nějaké cipoviny a tak, to taky vypadalo jako cool. Takže chápu, že ta hra bude mít jako hodně momentů a co vím, že může jako udržet toho hráče, je těšit se vždycky na dalšího bose. Tohle vyparírovat, tomu uhnout, naučit se ten vzorec jak, jako v soulsovkách nebo v podstatě v nějakých lepších hack and slash hrách. Tohle to jsou všechno pozitiva, to se mi líbilo. Negativa, brutálně prkené. Jo, než člověk, když udělá dva švihy, tak teďka chce uhnout, tak tam je nějaká jako prostě časová prodleva, což je docela o ničem, to se mi prostě nelíbí. Nelíbí se mi, že ten průchod od jako nějakého bossa k bossu bude si myslím jako hodně stejný. Jo, tady jsem se o tom přesvědčil, běž, vyskoč, najdi krabici, rozbij enemáka, ještě nějakou jako takovou celkem pomalou akcí, která, jak říkám, může jako se změnit v jako rychlejší postupem času, když člověk jako naskýlí, ale nejsem o tom přesvědčený. No a poslední věc, kterou totálně chci vytknout, spousta věcí, soundtrack, už jenom ten začátek toho příběhu, já chápu, že nebude asi úplně stejný, ale už jenom ten začátek, mám z toho brutální feeling, že vykradli Nier Automata, kdo nezná tu hru, určitě se podívejte, já jsem tu hru nedávno projela, splatinoval, je to těžká pecka, hlavně příběhově a mechanikou ta hra, že člověk dojede tu hru a až potom jede za jinou postavu a dozví se, co bylo mimo a až to projede člověk dvakrát, tak až na potřetí v podstatě ta hra začne pokračovat. Nebudu to dále rozmazávat, nejsme tady v tomto videu od Nier Automata, ale už se na to podívejte. No a to bych jako dal z toho vytknutí, nevím, jestli do této hry půjdu, možná bych si ji nechal asi spíš, když fakt bude nouza, nebude co hrát, bude nějaké herní sucho, nebo na nějakou slevu, nejsem přesvědčený, že tohle je PS5-ková exkluzivita, kvůli které bych chtěl dát třeba 1800-1900. Nejsem přesvědčený, počkám určitě na recenze plné hry, protože to demo mi ukázalo nějaké základní herní mechaniky, které se můžu, tak říkám, rozvíjet, ale zatím přesvědčený úplně nejsem, mám takový mixed feelings, no. Takže každopádně děkuju všem, co dokoukali to video až tady do konce. Kdo ještě nemá odběr a nedal like tomuto videu, tak určitě dejte tady na YouTube, budu za to strašně moc rád. No a na svém druhém kanále Retro Evil nezapomeňte, každou středu probíhá stream. Takže se určitě dojdete mrknout, hraju tam starší hororovky, takže jenom takové rychlé promo nakonec. Díky všem, mějte se, čágos.